Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme obíčko od Muffina. Ja. Kde, já si myslím, že si určitě na něj vzpomenete, teďka jsem o něm mluvil. Byla o... Maki. Dobře. Pomoc! To vypadá fakt divně. Jakože fakt divně. No nic. Jinak, máme tady obíčko, je tady pokračování, vlastně první jsme díl točili k Vendovi a tady máme teďka pokračování. Petřík? Ježišmarja, to je jak creeper. Jo. A lidi, ten muffin se mi prostě líbí, ten je prostě boží. Okej, okay, my se jinak do toho asi vrhneme, jsme teďka na druhém patře a Vendo, vypadá to divně. To vypadá ještě hůř, no nic, já jdu... Počkej, Maki, sadí se na ne, já jdu pryč. Uděláme si fotku, ne, já jdu pryč. Pojď, uděláme si fotku, prosím, spadni, prosím. Ne. Maki. Ne. Tak pojď do ženou, ale... Už jdou za tebou. My jsme umřeli najednou. No prčic, já jsem umřela taky. Á, do hajzlu. Jinak určitě můžete počítat smrti. A... Ne, vku. Takže dvě máky. A co? Já mám bylo to nějaké koníčka. Velké. Já mám koníčka. Máš koníčko, tak si ho užívej. A já se tady hezky přeskočím. Jinak, obíčko úplně super, určitě sem dám link a určitě si to zahrajte. A do... Ne, v pohodě, já se nebudu rozčilovat, že jo? V klidu, Maki. Že jo? Teďka jsem chtěla říct, že dlouho jsem se už nerozčilovala, co týče obíčka, ale tady mě to hodně štve, protože to je... Fakt velký a natěsno a prostě... Chápu, ten... Maki. Jo. Petřík teďka mu tady pouštěl zvuk ze Skypeu. Jako já jsem si teďka chtěla říct, ale nevolá mi někdo na Skype. No právě, jako kdyby ti někdo měl... Protože akorát se mi tady změnila tapeta, ne? Na levým počítači taká, co? Ježišmarja. Prosím, že už tam budu. Jsou to trollové, no. Fakt, tohle nemám ráda. Pozor, jedou ti naproti. Ok, tak doufám, že umřu na tom posledním. Dobrý. Pojď, dobrý. Krása. Parádička. Můžeme pokračovat? No, já myslel, že oni se přetvoří, že budeme na nich sedět, ale evidentně ne. Tak, jdem dál. Prej, daj si doga už. Ježišmarja. O, tady máme krásné... Je tohle roztomilý. Takový fajn, viď? Já už jsem... Co je? Nic. Já jdu dál. Jsi umřel, co? Ne. Takže jo. Ne. Ale jo. Dobrý. Nic jsem se ničeho nedotkla. Co to bylo? Co bylo, co? No, no Petr tam furt něco pouští za blbosti. Okej. Okay. Maki, já spadnu dolů. Jezusi, ty jsi chudinka, tak vylez nahoru. Ty jsi zmetek. Hej, a počkej, já tam nemůžu projít, proč to nejde? Počkej, kde seš? Kurňa, ale! Já tě ani nevidím na té mapě, už jsi umřel? Já už tě vidím. Já tam nemůžu projít, vidíš to? Dobře. Zaspadám. Jinak jsme na stage 46 pro info. Jo, vidím, já si chci dělat fotku, ale on se furt hejbe jak vocház. Prej ne, no, tak má smůlu, že jo. Takový to, když si chceš zahrát obíčko a připojí se muffin a místo toho ho hraje místo tebe. Ale to je celkem ale dobrý. Oh, bože. Oh, tohle vypadá hustě. Viď? A, jak to mizí pomalu. Je to, a... jsou to jak ty schody, ale tohle to jsem ještě neviděla. Hej, ale Makino, hraj taky. Ale já nemůžu. Vyskoč. Nebudu skákat. Maki. Počkej, fotka, stůj. Dobrý, snad mám všechny. Tady se zasek. Pomoc. Nikdo ti nepomůže, seš na to sám. Já vím, no. Ani ty ne. Co? Ne. Já jsem nespadla. No, jakože mi nepomůžeš, okay. Víš? Tak jsem to myslel. Aha. Je tohle zajímavý, ten čudl uprostřed toho válce. To teda. Vypadalo to dost. No a já jsem na něm umřel. To se může stát jenom Vendovi. Ale, no, víš jako co to vypadá? To vypadá jak toaleťák s tím čudlem. Toaleťák má i nějaký čudl. No,
jako když je v tom zaseknut, no, víš jak to myslí? Ne. Lidi určitě mě zajímá mě, co z tebe bylo. No prostě jak je to zaseknutý. Jak jako, že jsem se objevila až tady. Kde? Ty jsi nepřecházela checkpointy. Přecházela vždyť jsou uprostřed. Nebo ne? A prej Petřík, hezky pěkně. No! Ty kráso. Rip. Bejdu znova, že jo. Huhu, jsem skoro tam. A jinak lidi, napište mi do komentářů, jestli jsem překračovala všechny checkpointy, protože si myslím, že jo. Takže je divný, že jsem se spawnula někde jinde. A ono je maky možný, že si... maky rip já. No, tak seš v háji. Ono je možný, že si nepřešla jeden, víš? Přešla jsem všechny. Právě, že jako právě, že jsi přešla jenom jeden a pak prostě si nepřecházela, jako, no takhle, nepřešla jo, jeden. Jo, je to možný, proto říkám, aby mi to řekl, že jo, lidi. Ono jako stačí pát tady, no, už se ti to hodí, jako že ne, seš tam. Smůla. Ježišmarja, jsem se, no. Zase jsi tam spadnul? Ne, umírám tady na ty blbosti, vidíš to, co to je, boha. Jo. proč Makej se mi přejmenoval Nick? Na co? Jmenuju se prej JL. A jo. Já mu dám, že jsem levej. Dobře. Počkej, černý? Jo. Ale tak jako v tabulce seš furt jako Venda, takže... Jo, to jo, ale prostě mě přejmenoval Dement jeden. Doufám, že mě nic nedá. Ale Muffinovi to taky nejde. No a najednou začal lítat, no. Tak ví to. Ha, nejde ti to. Tak jo. No. Nevadí, dobrý. No, prostě každému nejde všechno. Ale už mám nad jménem, že prej jsem best, přesně tak. To mám já na zádech, takže mě to ani přepisovat nemůže. Jo, no. A co to je tady, prosím tě, tadyhle ta hlava? Hele, kam mám jít teďka? Jsem sem asi skákat neměla, ne? Jo, ono to je tady dole. Maky, já nemám pusu. Koukej. Počkej, ukáž. Já nemám pusu. A jo. Nevadí. Boj si se mi dělají legraci. Dementi. To je dobře. Jen jak do toho. Dobře? To je špatné. A proč? Proto. No tak když nevíš důvod, tak to nevadí. Zastaň se mě, ne? Ne? Ne. Jakže ne? Ale radši tady skákej na válcích. Já se jmenuji Makoušek 99. No vidíš? Mě kopíruješ. Přesně tak. Jo, to jo, teďka jsem si taky vzpomněla, lidi. Pod Vendovo nějaký video, teďka nevím k čemu. Tak tam někdo napsal, že já kopíruju Vendu. Přesně tak, Maky mě kopíruje. On je moje celá kopie v Klučičím. Cože? No to teda ne. Teda jo. Ale pamatuju si, jak někdo pod nějaký video, jo, pod moje video, nevím, je to tak asi rok naspátek, bych řekla, že ty kopíruješ Vendaliho s hláškama. Ty hlášky jsou všechny moje totiž. Ne. Že ne? Ty mluvíš jak přes kopírák. Ty mluvíš jak přes kopírák. No to tak. Boha. Takže to mě celkem potěšilo. Myslím, že kdy to čet? Dneska ráno, myslím, že. Jo, tak já jsem to bylo celkem takový to. OK. Ne, že ne Maky, ale jsem celkem zvědavý, jestli teď jako umřeš, tak to musíš dát si od začátku. Proč? No tady na tom budeš muset skákat, tady žádný checkpoint není potom. To jsou parchanti. Viď, jinak proč je Muffin nahej? A lítá tady. Ale asi rád chodí nahej. No, se asi. Ho musíme zeptat. Jo, zeptáme se ho. Doufám, že se nebude. Hele, miluju Muffina. To celkem vystih. Ale já mu zrovna píšu. Jsem čekala, že něco bude říkat Venda, ale ne. Mám krásný nick, Vendo. Ale celkem jaký i pravdivej, ty jo. Miluju, cože? No pravdivý, že jo. Počkej. Muffine, rád... Jo, ty jsi rád nahej. Je mi teplo. Okej. Okay. Je fakt, že mě je taky teda teplo. Dobrý, mám je to. Fajn. Počkej, jako tohle jako... Prej po žlutejch.
skáču, skáču. Mám to, počkej, jak mám tohle udělat. No. Chodíte jak blbec, tak jo, nahoru. Musíš to takhle obcházet. Ne, to nemůžeš přeskočit, tyhle, tak to spadnu. Ale, no, já jsem umřel, že jsem se dotknul toho zeleného. Jo, hlavou, co? No, teď nohama. Teď nohama. Musíš, fuj, tak to bylo hnusný, jak se mi tam ukázala ta zelená. Ukázala se ti zelená. Tak trochu jsem sklouzla. Jo, ty jsi sklouzla? Sklouzla jsem, jak po prdeli na nějaký skluzavce. Po másle. Po másle. Po mém čele. Po tvém čele, no, teďka jsem to chtěla říct. A už zase lítá. On schválně nechodí tyhle ty těžké věci. Přesně tak. To jsou jak zubní kartáčky. Je, hele, ale jako jo. Maki, proč nemáš ksicht? Náhodou, i bez toho ksichtu by mi to slušelo. Fuj. No a co? Prej, Václav je Voldemort? A prej, jo. Takže já jsem Voldemort, lidi. A já jsem co, Slenderman? Ano. Ještě bych chtěla mít jako dlouhý ruce. Maki, myslím si, že se asi za chvilku nasereš. Proč? Jako no, kvůli tomu. Jo. Jo. Ještě ne. Ještě ne? Ještě ne. A za chvilku. Ne. Ne? Ne, v pohodě. Jo, dobře. Když máte debilita. Mě zajímá, koho to napadlo. No, ty dva dementy. Mám to! Kesáč. Jsem dobrá. Je, jsi furt makoušek. Se mnou. Už bude konec? Okej, okay. Ten celkem tak jako sklouznul. Ne? Ne. Ale jojo, já to viděla. Ale jako jo, trošku. Můžeš mi říct, proč skáče po straně? Někdy obdivuju, co dokážem, no. To teda. Jinak vůbec jako nevím, jak, za jak dlouho bude konec. Okej, okay, já taky ne, ale umřela jsem. To je dobře. Ne, už ani nevím, kolikrát jsem umřela. A už pomalu ani nemluvím z toho. mám to. Vůbec to nevadí. Okej, okay, tady si dám asi první... tak jo, první, já neumím hrát prostě... Pohled ze zhora. Jo, to mě nenapadlo. To je jak v Bludišti. Ne, tak pohled z první osoby. Z první osoby úplně ne. Ani omylem. Nesnáším ho a viděli jste, hned jsem umřela. Já prostě pak nemám orientaci, jak jsem blízko u té věci, jako svým tělem. Já třeba jako nechápu, jak ono to teda je dělaný, já teda... Několikrát už no. Jsem umřel, aniž bych se toho dotknul. A ty hraješ z první po... Ne, nehraju teďko. Aha, tak ježiš, já mám pohled ze zhora a já se... Ne, já to prostě nemůžu dát, já se toho nedotknu prostě ani. Takový to, Venda, neprojde. Neprojdeš dál. Jo. Doprčit zase blbý skákačky. Oh, nemám ráda tohle. Ještě k tomu, když je to dobrý. Každý jinak vysoký. Čekám, Vendo. Dobrý. A tady jdu. U tohle těch, co teďka půjdeš, tak u toho jsem se trošku naštvala. Ale jako fakt decentně. O, díky, to je jednoduchý. Okej. Okay. pohodě, Maki. Já vím, že to, co je pro mě jednoduchý, je pro tebe těžký. Jo, no. A naopak. Malinko, a začíná mě svědět nos. Tak se poškrábej a pojď skákat dál. Ne, ještě mě svědí nos. Tak se to jsou doma problémy. Poškrábej a jdem dál. Ne, ještě mě svědí. Ježišmarja, tak už ho aspoň si ho odšmikni. Teďka ho mám rudej. Ježišmarja. Hele, buď zívám, nebo mě svědí nos, nebo přikám, vyber si. Teďko seš jak Rudolf. Co? No. Myslíš ten cop? No. Ok. Dobře. Dobře. Už bude, myslím si, že už možná budeme na konci. Ne, nebudeme na konci. Ne. Ten konec je strašně Ježíš ma... Úplně na konci jsem byl teďko, já no. Tak, znova. No. Tohle stage mě fakt sere, jako. tak prej. Tohle tě bude taky štvat. Prej, za 20 minut. Jo no. Už to máme dohromady tak půl hoďky? Minimálně.
Tak ale co to je? Tak to... Tohle pěkně. Já nechci být sprostá, jo? Fakt se snažím, nechci být sprostá, ale nejradši bych tady začala nadávat do buchví čeho. Ach bože, hej, ale ne, že ne, jako, ale tohoto... Já jako nevím, jak je to zase dělaný, ale já se toho taky zase ani nedotknu a instantně umřu, jo? Já jako nevím. Když jsi to udělal, tak co děláš? Jo, dobrý. Počkej, jakže nemůžeš přes nějaký bloky? Jak jakože nemůžeš přes růžovou? Dobrý. Co ta červená jsem nakyda? Čekala, já právě čekala, jestli umřeš nebo ne, protože mi to bylo jasný, že to zase dají na ten konec. Zmetci. Ježmará, co je tohle? Tyjo, s tímhle tím bych se třeba srát nechtěla. Jako to... kdybych stavěla oby. To teda. Dá se to opcat? Dobrý, tak. Očividně asi ne. Nevadí. Takže modrá, zelená, on ti pomáhá, tak to je zmetek. Jo. Když aspoň mě má rád. Teď ty. Co? To co je, jak ti pomáhá? Do prčic, mám velkou hlavu asi. Ne, to dělej ruce. Jo, asi jo. Jak hejbeš moc rukama? Ty taky hejbeš rukama. No právě. Dobrý. Mám to. Pojď, Maki, nehejbej rukama a pojď. Ale já s těma hejbu. Tato, já nemůžu, ale. Já taky ne. Ne! Vidíte lidi, Maki furt hejbe rukama jenom. Ještě debilita. To je debilita, to je debilita. Ale už jsem fakt byla daleko. Pojď, Maki. Pojď, já to dám. Nedám. Teďka jsem se dotkla culíkem. Mám velký culíky. Pojď. Ne. Teď máme na to používat nějaký shift lock. No, taky jsem dočetla, ale nevím, kde to je. Já to teď jdu. Jo, mám to, hele, dej escape. No. Nahoře settings a to první shift lock switch, tak dej on. A co to je? Nevím. To je to? Umřela jsem. Dobře, takže evidentně žlutá. Prej, Maki, chceš port? Jo. Jo. Ne, to bych byla fakt tady hodina dlouho a prostě ta žlutá mě asi nemá očividně ráda, že? Bože. Děkuju. Vidíte lidi, jak Maki napodvádí? Takže to, že jsi dala smrt, tak ta smrt, že jsi to dala, že jsi nechala portu, tak budeš mít jako přičtou jako smrt. Dobře. Takže lidi to přičtěte, jo? A to jako na féra jsem zvědavý, jako kolik bude mít tohle obíčko, jako kolik kdo bude mít smrtí. To bude enormní množství. Já si myslím, že mega mega hodně budu mít, takže... Já se spadnu. Fakt? Nevadí. To se stává, Vendo. Těm špatným se to vždycky stává. Jo no, hlavně nám dvou. Hlavně tobě. A tobě. Já tě chci opravit, ale ono to nejde, jo. A co teď? Která hlavně... Tadle. Ne, tak ne, to světle. Po co? Jo, aha, už vím co. Tak ne. Okej, okay, co to je? Tak tohoto by mě rádi nenapadlo. Mně taky ne, a teďka to mi bylo jasný, že jo, že spadnu. Jako... Já si ani úplně vidím, takhle mafina za tím počítačem, jaký má záchvat smíchu z nás. Co to je? Pod zavnou. To je zase op vedle, že jo? Jo. A kde to je? Pojď za mnou. Vlítost, že ho není vidět. No, je to pod tím vidět. A jo. Já jsem si to právě všimnul, no. Debilita. Pozor, ne, to je zase rychlý. Jo. Ježišmaro, to je debilita, debilita, debilita. Ne, v pohodě, já to zvládnu. A skoro. Fakt to bylo skoro, kousek. Pojď, Maki, já tady nemůžu. Je,
Skoro. Mám to! Paráda. Ty kráso. Ale zatím dobrý, zatím nejsem naštvaná. Je zatím v pohodě, no, ale teďku tady přes tohleto, no, dobrý. Šmara, takový láno. Ne, dobrý. Kurňa. Ne, dobrý, fuj. Ježiš, to je zase takový to debilní, jak... No, přesně to debilní. Debilní schodiště. Kurňa! Ha! Co, jak jsi tam doskočil? No, takhle. No, ale chcípnu. Mám to. Ne, v pohodě, v klidu. Ty ale Maki, tahle ta stage, pak ještě jedna a je konec. Pojď. Buď ticha, už mě začínáš nasírat. Dobře, budu. Sticha! Ha? Bu... Ne. Ne! Potom chci něco fakt hodit, jako fakt jako suverénně. Maki, pot... mám tady plátno, protrhneš mi to. To mi je jedno! Už nesmíš házet. Já budu házet po tobě, ne po tom plátně. Sakra. A lidi, držte mi palce, protože už se fakt začínám nasírat. Jsem napsal, že pojebané schody. Jo. Tykra. Děkuju. Já jsem mu napsal. Tobě neděkuju, děkuji mu. Já mu ale napsal, to takže... To je jedno. Takže já za to můžu, že tě portnul, takže mě děkuj. Ne. No jo, ty jsi jo, mu jo. Sice napsal, ale on mě portnul. No já bych tě taky portnul, kdybych mohl, ale tak za to nemůžu, že nemůžu. No to určitě. Jsme tu. To vypadá hustě. Oh, houpačka, funguje to? Oh, fakt, jedem, že jo? Jdem se houpat. To vypadá divně. Hele, na, randara, ta. Proč na tý, Maki, okej. A na tý houpačce je zezadu, ze spoda napsáno Weaselman 20? Okej. Dobrý. No nic, dobře. Oho, mám hetku, která mi teda nesluší, ale dobře. Luka? Já chci dýni. Dobrý. Endo? Dobře. Dobrý, ne? Jo. Oh, tady ještě se můžete... Ještě pár být. Oh, jsem zelená! Já fialovej. Já mám jednu ruku bílou. No nic, lidi, my to tady ukončíme. Děkuji za porty 2. Ale byla to jako, budeme to počítat jako smrt, jo. Ale... jak on chodí. Kdo co chodí? Muffin, jak má ty ruce. Vypadá jak zombík trošku. Můžeš mi říct, co to má za jméno? No myslím, že my to tady ukončíme, doufám, že se vám to líbilo, nám se to mega líbilo a zkusíme to dát do popisku a mějte se krásně a zahrajte si to, teďka jsem se málem zabila se svým jazykem a zahrajte si to a my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.